Ty nemáš tady sluchátka, abych nemusel nahoru. Já mám. Máš? Kdyby to se mi stalo s tím starým, jak tady byl tady zasilovač, ne? Tak jsem zase, tak jsem ho zastrčil do toho, toho, a on se mi tam zlomil, jo, tady v tom. Do tom starým. Takže mi probíhají přípravy na první pecku. Konkrétně instrumentál. Frank Bank nadržený na rap. Jo, kde já se napitrem. Já taky. Jsem nadržený na rap. Na kterých vzniká náš rap. Prděl ještě, jestli chceš. Prděl? Ukaž prděl. Yes!